Příklady na opakování cvičení 3. Přečteme si zadání. Na obrázku je znázorněn kruh N se středem z. Rozhodněte, které zápisy jsou správné a označte je křížkem. Kruh N. Na to bych si měl dát pozor. Toto je kružnice, která ohraničuje kruh. Čili kruh je ta plocha. Ohraničená kružnici. A máme zde body, a jak se dívám na ty zápisy, mám vždy rozhodnout, zda ten bod náleží nebo nenáleží tomu kruhu. Tak nejdříve se roz... podíváme po bodu E. Ten leží v kruhu, uvnitř. Náleží kruhu. Bod D. Ten leží na kružnici, která ten kruh ohraničuje, takže také náleží kruhu N. Bod F, no tak ten je bokem, ten nenáleží kruhu N. A Z, to je střed kruhu N. A střed kruhu náleží. Tak dělal jsem to pomalu, kontroluji. Mám to dobře. Takže nyní v tomhle cvičení jsem si zopakoval, které body náleží a které nenáleží danému kruhu.